Andrej, ahoj, co vy tady? Děti se chtěli rozloučit. My se stěhujeme už dneska. A do našeho bytu se bude stěhovat někdo cizí. Co? To je nějak narychlo, ne? Petra odvolali na nějaký důležitý stání, tak to využil, aby mohl utéct a nic neřešit. On je jako robot. Hlavně pryč, byt pronajmout. Pojďte dál, dáme si nějaký čajík a sušenky. Jo, dáme si sušenky. Já mizím, čau. Ahoj. Vicky, pojď s námi. To nejde, já bych chtěla, ale nejde to, ale budeme si volat. Každý den, jo? A vy to určitě nějak vymyslíte, aby se to propojili s nějakým videohovorem nebo něco takového, ne? Ale to není ono, když nás nebudeš moc obejmout. Tak to? Tak vás obejme babička. Jo?